Dobrý den, pane Debussy. Určitě vám nemusím připomínat, že dnes máme 22. srpna 1902. Pro naše diváky Mr. Debussy dnes slaví své 40. narozeniny. Z celého štábu vám přejeme vše nejlepší. Jak se vám v poslední době vůbec daří? Vyšla vaše očekávaná opera Paleas a Melisandra. Jaký má úspěch? Víte co, paní redaktorko? Já vám místo odpovědi raději nechám zahrát kousek intra. To bylo opravdu velmi působivé. Skutečně? Děkuji, moc si toho vážím. Lidé se zatím jen hrnou. Myslím, že je na tom láká to, že jsem odstranil funkci klasického solisty a postavil jej na úroveň sboru. Mohl byste nám prosím představit ještě další svá významná díla? Dobrá, nechám pro vás a vaše posluchače zahrát ukázky z několika mých nejznámějších kousků. To jsou tak krásné skladby. Nemůžu se rozhodnout, která se mi líbí nejvíce. Děkuji.
Chci, aby se posluchač co nejvíce vžil do hudby, snažím se vyjádřit emoce. A o tom přece je impresionismus. Když už jsme u toho, mohl byste ho prosím trochu představit laické veřejnosti? Určitě. Tak se posaďte a já vám nechám zahrát mou skladbu Obrazy a ukážu vám nějaká díla svých přátel. Závěrem dokumentu bych vám, pane Claude Debussy, chtěla moc poděkovat za váš čas a za vaši ochotu podílet se na našem dokumentu. Nemáte vůbec zač, slečno. Přeji krásný zbytek dne vám i vašim posluchačům. Děkuji, naslyšenou. Naslyšenou.